Jak dýchá. Na startu máme na dráze, máme přidávky nikdy muži do protice. Na dráze žen se připraví počejnice a muži výkonnice. Kdo běží tam ty hadice? Ta Katka Plachá, co? Ale u nás. Ráďa. A u vás ten malý proudař? Honza? On je starší oproti něco. Co dělá? Neměl spojit zapojený. Jsi to viděla, ale... Takže já je natáčím, že budou rychlí, abych si to zkusila.